Co tě úplně nejvíce baví? Florbal. Hokej. Tenis. Čtení. Chodit ven. Chodit ven. Sport. Všechno. Bruslení. Tenis. Hrát florbal. Házená. Sport. Tak úplně nejvíc mě baví asi zpěv. Je to moje nejoblíbenější činnost. Nejvíc mě baví si malovat. Jaká je tvoje nejoblíbenější hračka? Hot Wheels auta. Motorky. Transformers. Lego. Lego? Barbiči. Domeček pro panenky. Barbína. Žádná. PSPčko. Proč na ně můžu hrát? Panenka. Protože je to holčičí. Papoušek asi. Barbína. Protože si s ní hraju a oblíkám jí šaty. Plíšový tykřík. Co budeš dělat o letních prázdninách? Dívat se na televizi. A chodit někdy ven. Pojď na dovolenou. K moři. Chodit ven. Na výlety doma. Chodit na výlety doma. Půjdu na tábor. Příměstky. Sedět u počítače. Co budeš dělat teď o letních prázdninách? Půjdu na tábor. Na jaký? Na koňský, skoro na všechny. Budu na táboře. Na koňském. Co budeš dělat o letních prázdninách? Spát. A dál? Koupat se v bazénu. A dál? Hrát. Koupat se. Jezdit na výlety. Koupat se a opalovat. Pojedu možná do Itálie, i když za své známky nevím. Jinak budu doma, budu se válet, chodit plavat. Pojedu se sestřenicí k moři. Do Chorvatska. Pojedu k moři. Do Itálie. Co děláš, když máš volné odpoledne? Jdu ven. Chodím ven. Jdu ven. Dívám se na počítač? Na počítač. Chodím na počák k babi a dědovi. Běhám. Jdu ven. Hraju si s kamarády. Bývám venku. Běhám po venku. Tak nejradši dělám, když mám volné odpoledne, tak nejradši si zpívám sama pro sebe. Odpoledne většinou jdu za barak a hraju si s kamarádkama. A co naopak děláš nejméně rád? Učím se. Běhám. Učím se. Chystám si úlohy. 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 Dělat zahradníka. Maluju. A co naopak děláš nejméně ráda? Skákám přes švihadlo. Úkoly. Nebaví učit se. Klečím u počítače. Chodím do školy. Vůbec nemám ráda uklízení. Ve které zemi se podle tebe mají lidé líp než tady? Amerika. Protože je velká. V ledním pole. Protože tam je strašná zima. V Indii. V Itálii. Protože je tam moře. Ve Slovensku. Antarktidě. Protože tam mají samé nanuky. V Japonsku. Na Havaj. Proč? Protože mají vlastní ostrov. V Americe. Proč mají větší město? A kontinent. V Praze. V Egyptě, že tam mají různé památky. Lépe se mají lidi v Japonsku, protože je to hrozně fajn země. Asi tady se máme nejlíp. Asi tady. A ve které hůř? No, v Africe. V Číně, protože oni tam mají takové paličky a těma jde to jídlo špatně nabrat.
Na severním polu. V Jižní Koreji. Co tam válčí? Třeba v Brazílii. V Africe. Protože tam nemají co jíst. Taky v Africe. V Africe. V Africe. Tam nemají obchody. Ani jídlo. V Americe. Protože tam mají pořád horko a nemají tam skoro žádné jídlo. Asi v Africe, když je tam prostě hladomor a tak, lidi tam trpí. A nebo v Jižní Koreji, jak je tam teď ta válka? V Egyptě, protože v Egyptě tam mají aj nějaké nemoci. Kdybys měl svému dítěti říct něco, co bys si měl pamatovat celý život, co bys mu řekl? Pořádně se uč, aby nechodil ke koňovi ze zadu. Ať se aj někdy koukne na televizu. Vyjmenovaná slova a násobilku. Ať chodí na počítač. Hrát na počítači. Aby byl hodný. Ať se dobře učí. Nekouřit. Že má poslouchat. Asi něco o bezpečnosti nebo něco takového. Ať se nikdo nenechá podřizovat názorem druhých. Aby mělo každého rád. Kdyby jsi měla svému dítěti říct něco, co by si mělo pamatovat celý život, co by to bylo? Že já bych se mi chtěla, aby dítě mělo všechny rádi a aby nezlobilo. To je všechno? Mhm.